Konečně je mír. Po několik válek vše poprvé přestalo. V našem světě se už nic nestane. Chtěl bych s tebou uzavřít alianci. Pokud můžu? Dobrá, ale žádný podrazy. Jasný? To je přece jasný, kámo. Hej, velký běl, naval mi území, nebo to půjde po zlem. Ty víš, že mám nejlepší armádu tady. Hej, to nemůžeš. V dohodě bylo napsané, že nesmíš zaútočit nebo anektovat nějaký stát. Bylo to v dohodě, když jsi prohrál válku. Přestaň. Co? Co má se mnou dohoda společného? Já nedodržuji žádné dohody nebo smlouvy. Myslíš si, že já takovej zácný kančlibol něco dodržuju? Vypadá to snad, že jsem nějaký gentleman. Hej, tohle není fér. Jak to, že vyhráváš? Vždyť jsem tě dobýval. A četl jsi ty vůbec dohodu? V dohodě bylo psáno to, že dostanu vojsko, abych se obránil, kdyby si mě náhodou připadl, což se stalo a moje vojsko je aktivováno. No, tak to jsme úplně Dost, toho stačí. Vzdávám se, prosím, už mi neubližuj. Bezva, tak se vzdej svého území, které jsem právě dobil. Tak a dost, nesnáším tenhle mír. Je čas ovládnout celý tenhle svět. Hej, Axe, připoj ke mně, nebo tě napadnu. To já nikdy neudělám. Oni mají hlavní město. Potřebuju zavolat posily. A hned.